Takže zdravím lidi, vítejte u mýho prvního replaye, který se mi povedl s IS-7. Je to teda na dálnici, hraju to full gold, 2 hečka, protože na IS-7 jako na goldu má jak 303 nebo něco takového. Takže to není úplně to, co jako je úplně dobrý a zdrávo, takováhle penetrace. Hraju tam teda takový klasický setup, experimentální kalení. Můžu tam hrát samozřejmě i normální kalení, ale úplně se mi to nepotřebuju to, takže mám to stejně jenom na jedničce, takže mi to dává jenom pár hápek. No a pak tam mám ještě nabiják a turbo. Hraju tam teda žrádlo samozřejmě, hasičák. Ještě se mi nestalo, že bych zahořel, takže asi to zatím nechám bejt, no. Tady už to teda dám na klasickou rychlost. Je to teda dálnice, je to v desítkách. Proti mě žádný jako specialitky. E60 po kilo, i7. No takže teď tomu replay, no. Spodnul jsem se tak, že jsem tady chvilku zastavil. Chieftain ten dostal, ten to tam projel špatně. No a bohužel, protože jsem tam zastavil, tak tím pádem zaplatím teďka tady. i7 se tam pěkně čekala. No a teďka hnedka štěstíčko, účko nebo jako, ona ta IS-7 má takový tropancíř, takže jsem tam pěkně, já bych tam teda napixl, takže mě tam naštěstí cinkla. No a teďka jdu hrát na tu IS-7. Takže tady přes strike za 400, takový hodně špatný roll, ale jako aspoň něco, no. No, IS-7 rašuje, netrefuje mě, tak já ji dám do vany. A za mnou máme T57 a PZ7. IS-7 to neví, takže teďka budu doufat, ať nám jako pomůžou. Ale spotu E-kilo, který je tady, naštěstí asi úplně to nebude nejostřejší tuška v penále, takže naštěstí nic nedávám. Další štěstí. IS-7 mě tam vydala pěknou vanu, naštěstí neprobila. Dobře, takže 15 damage. A teď tady můžu zase hrát, no. Tady byla zelená, tak jsem myslel, že to mu tam dá, že mu to tam jako hodím, ale bohužel jenom jsem mu dal, myslím, track. Ale naštěstí on nějaký neprobil, on kdyby nabil hity, tak mě do té štíky bude párat úplně, jako si myslím, jednoduše, no. Teďka mi tam svítí oranžově, takže radši si dám tu vanu, nějak tady by měla být a 480. No a vidím zprava E-kilo. Nevím, jak se tam zase týpek dostal, prostě asi je lepší, takže se mi tam hnedka nahulila, ta i7, no a E-kilo nemá kamo, takže myslím si, že ten hráč nebude taky asi úplně jako nejlepší, no. Takže mu dávám damage s trackem a teďka už jenom track. Bohužel teďka IS-7 na mě ví, tak si říkám, no tak musíme jet prostě face to face. IS-7 mě, nebo E-kilo mě jako nemá úplně moc velkou šanci s APčkama probít takhle. Ale úplně jsem si nezal do jako dobrý pozice, protože teď na mě vidí účko a 60 tepo plus ta IS-7. Takže to E-kilo, kdyby bylo trošku chytřejší, tak by mě vytlačilo a v pohodě by se to hrálo. Ono to teda neudělá a snaží se tam něco hrát, bohužel marně. Ono už teďka bude mít nabito, takže se mu stavím čelně, takhle by mě neměl probít maximálně jako do věže, kdyby trefil kupolku, protože je vyšší než já, ale to nedávám tomu moc velkou šanci. No a 60 pojede, naštěstí TPčko mě cinká, ale IS-7, nebo jak jsem řekl, tak E-kilo mě takhle hezky vzalo střechu, trošku mi to lízlo. No takže teďka už jdu se 150 HPčkama, naštěstí E-kilo dopínám a teďka 60 tepo, no. 60 tepo má taky jenom HPčka, takže nevím, proč si nenabije hit, třeba nevím, nemá peníze, fakt mi nedokážu si říct. Nedokážu si říct, proč by nestřel hity. Takže mu takhle facehacknul jsem ho, on mě cinknul, probím další. Teď se tady schovám za E100, hlídám si tam to tepo a chci pomoct těm našim kamarádům.
nevím teda, co tohle bylo, ale cinknul jsem IS-7, bohužel. Dokonce ta kamera byla nějaká divná, naštěstí teda 60. do mě to nekouká na mě, no navíc vystřelilo, takže to zabijím. No a teďka tady zkouším pomoct za té T57, vidím IS-7, bohužel. No, bohužel no, tohle jako ta IS-7 už 2, myslím, že jsem do ní cinknul. No teď chtěl jsem dopnout tu E3, možná tam bylo jako i vidět, že jsem nad tím fakt přemýšlel. A možná, že bych to i kliknul, ale takový hezký jump scare tam najednou se objevil. Takže tady teda cinknu a teď tam bude ta E3, já to chci dopnout a najednou tady na mě vyjde IS-7. Naštěstí já ji teda probím, ale ten RAM, týpek tam nevím, co tam vozí, nemůže tam mít snad žádný perky ani kalení nebo nevím kolik, ale ten týpek mi dal jenom za 100 a já jsem mu dal víc a to on ještě do mě nalezl, takže vlastně nevím, co tam týpek vozil, ale asi to nebyl úplně IS-7 Enjoyer. No a já to ještě vrátím, protože jakmile jsem dopnul teda tu IS-7, tak T57 se tam uhraje ty 2 plus i tu E3 a tím ta bitva skončí, takže najednou, i když to vypadalo úplně prohraně, tak jsme to nakonec vyhráli, no. Takže nakonec teda 6,5 tisíce damage, což není vůbec nějaká extra hra, ale hrozně to nebylo zase špatný. Takže tady jsou výsledky. Tak tady je damage. Taková pěkná hra to byla docela. A výdělky, jezdím to full goal, takže jako 18 000 nebo 17 000 vyděláno. Je to asi jen tak. No pak mi tady psal ten hráč, to byl ten IS-7 Enjoyer v tom modrém kamu, jak na konci to podělal, a napsal mi RNG, což já rozhodně jako nevyvracím, jo, měl jsem tam hodně štěstí, jak už to jako účko ze začátku, tak IS-7, která mě nešla, nebo E-kilo bez kama, který mě nedokázal probít, a nebo i nebo 60. vlastně. Takže tak no, dobře. Tak děkuji za sledování a u dalšího replaye zase někdy. Tak čus.